Takže čau lidi, já vás vítám u dnešního videa a dneska tu máme, kde jsme na houbách, takže takhle. Našli jsme už tady ty houby, jo. A jdeme hledat další. Já teda doufám, že nějaký najdem. Já tady jsou mohomorky krásný. A jo, tady to je nějaká ožraná, ale. Hele, kde byla ty mochomůrky ze zora, že bych je chtěl ukázat lidem? Jdeme tam na tu stranu. Víš? Jo, teď to končí už. Ne, tam je ještě druhá hladu. Ne, to je ten samý, víš, les. Jsme na takovýmhle krásným lesíku, takový krásný prostředí. Tady, takový krásný prostředí tady je. Jo, kde je, ukáž? Já vím, ty jsem ukazoval. Já vám lidi ukážu nejkrásnější mochomůrky, který jsme snad našli. Tady. Tady prostě, jo. To je jak to. Neboj se. Tady něco voní, ale houby asi tak jak asi rostou. Zase jsme tady našli nepořádek. Podívejte, prostě podívejte, takový krásný lesík. A oni ho takhle ničej, podívejte. Ale pytel šišek by byl ale. Šišky jsou. Kaš? Takže máme další houbu. No, nevadí na sušení. Můžeš vzít ten kyblíček? Můžeš, no. Ale musím to být takový zdravý. Nemůžu to brát. Kde máme další? Čekaj, jsem ukazoval. Jo, jinak jich máme takhle, no. No, jinak, počkejte. Čtyři babky počkej. A jeden, pět klousků. Počkej. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Osm hub máme. Každý další? Ty jo. Tady jsou taky houby. Ježiš, ten jsem si koukla, vidíš? Ježiš. Ten je krásný, teda jsi krásný našla. A ten já ale jsem koukla, jsme, vidíš. Ale to vidíš, že bychom to přišla, to mi pamatuješ, jak jsem, tak by to jak byla velká jenom škoda. Lepší by byl plný plnej kyblik toho. Počkej, jestli se podívám tady. Ne, to jsou větve. Není pavučina, to je to. Bacha, to neumětete. Co to je? To jsou prašivky nebo klousky? Jsou klousky, ne? Tohle jo. Tohle jo, na? Jo, tak to utrhnu. Yeah. To dáme pryč tady ten. Podrž mi takhle kameru, jenom takhle, aby na mě bylo vidět, ne? Takhle podrž mi to. Ne, bacha, nevypni to. Dobrý. Tady to odstraníme. Dej to tam. Dobrý. Ukáž. Dobrý. Ty jo, lidi, koukejte, docela se nám to plní, co vy na to? No, docela jo. Tohle mamka má další listem. To nevadí, ale... Já jdu taky hledat. Ještě tamhle před tebou, tam není nějakou knihu. Ano, ještě.
Hele, houba! Další klouzek. Já nevím. Já taky doufám, no. Ne, sakra, tady to se rozbila. Ne, nerozbila, dobrý. Mami, je to houba? Je to klouzek. Je, ale takový kejvavej. Nevadí. Nevadí, ale je to houba. A tady jsem ještě viděla. Kde? Ruce špinavý mám. Tak, Honziku, běž a spuj. Však jo, to vidím. Jo, vidíš, jo? Já to utrhnu, utrhni. Bacha, neřízni se. Jo, aha. Ty nemáš ruce mít. Teda ten. Lidi, koukejte, jsi krásný. Lidi, koukejte. Tak to tam dej. Je, ty jsou tady jo, těch máme. A tam je taky další. Dobrý. Můžu vzít ten kivl? Může. Mami, koukej. Škoda, že je okousanej. A ty krásný kozák. Ježiš, ten je tak ten je krásný, ale. To je kozák. Ty pak zanašla. Ale rozpadl se. Myslíš, že to je kozák? Jo. Já se v houbách moc nevěznám, já nevím, ale... Ruska poznám, Ruska poznám. Jak ty včera večer jsi snědl toho červa, ne? Jo, to je pravda lidi, no. Včera jsem si vzal jabko a snědl jsem z toho červa. Protože jsem nevěděl, že tam je červ v tom. Tady pod tou větví takhle to klečel. Tady ještě jeden, podívej. Co tam je, kozák? Jo. A tohle je co? Počkej, to utrhneš, myslím. To jsou vroubky, to má to je prašívka. Má sukničku. Sukničku má to. Sukničku má a jo. Sukničku má tu, sukničku má mochomurka. A co je tohle to? Kde? Jsou prašívky, ne? No, to je prašívka. Nevysyp to, prosím tě. Já kdybych měl kraťasy, tak by mě to asi škrábalo na nohy docela. A tamhle zazadu by mohly být. Jdu prozkoumat tadyhle do zádu. Jo, dobře. Dobře. Jdeme najít, jdeme hledat. Tady jsou dokonce nějaký prašivky. Máte další? Mami, vy máte další? Jo? Jsou mochomůrky bílý? Ne, nejsou mochomůrky bílý. Já nevím, lidi. Radši se mi nesmějte, protože já se v houbách nevyznám. Dobrý. Ukáž, jaký jsi našla? Tehle a tehle? To je kouzek, ne? To není, je ne? To kouzek. Jo, je. A on se mu klouže i ten, i stonek. A tehle taky. Mhm. To je tak krásný kouzek. A ještě jsme našli kozáka, ten nevím, jestli mu Hanza ukazoval, ale... Ten, myslíš ten velký? Ne, ten malej. Aha. Ten jsem našla já ten malej. Oh. A tady je hříbek. Ježiši, ukáž! Ten je krásnej. Je to hříbek? Ten je malý. Tak ho dáme tam. Ježiš, pane bože, to nevadí, klouzek se dá taky jíst, ale... Klouzek se dá taky jíst. No to dá, no, ale to samý klouzek. No právě. Nevadí. Tak to houby. Ukáž, tyhle byl ten hříbek, on ti koukej pod nohy, jo? Tady sedí pod strom. Tak vždycky sedějí. To bude asi... Ale lidi, koukejte, jak se nám to zapojí. Dobrý. Ani au. Mě hodila veverka vořech na hlavu. Já to jdu prozkoumat, tadyhle. Ježiši, pomohl jsem to zašlap. Co to bylo?
ta prašivka. Ty prašivka, bochají ty lehátny. Ty lehátny nejsou žádný. A pavučina. Pocen, co je tohleto? Já nevím, jestli to je klusek nebo to. Já se v tom nevyznám. Au. Nechci. Lidi, napište mi do komentářů, co to je, protože já to fakt nevím, ale vypadá na prašivku. Jo, to jsou, to má to. Fuh. To je prašivka, protože to má vroubky. Jdeme ještě tam do té druhé strany. Vezme to na to. Fuj, tady fuj sbírám pavučiny. Tady jich je hodně. Honziku, co to je tam o to? Co? Šel s kolem. Tohle? Hříbek. No, no vidíš to. Takže tak já taky našel. Někde. Krás, ukáž? Spodek? No, krás, ještě se vidíte jeden, jo? Nedávě ho to očistím, jo? Takže, já jsem našel první houbu, lidi. Tak. Já jsem našel první houbu. Ale počkej, Monka potřebuje vidět toho. Jo, viděla jsem. Máme nůž? Tady. Máme nůž? Jo, a ještě sám koukni, jestli tam se vidí nejeden hříbeček, no, nikdy není sám. Já nevím, možná tam bude... No, tam byl takhle někde. Hříbeček, to je určitě nebude. Ale tady ho někdo oškubal. Tak on tyk. Však já! Jo, tak tam byl třeba někdo, víš, já nechám ukáž? Tady. Co tam bylo? Jo, tady jsou taky ty dírky, no, po houbách. No, to je to. Počkejte, já si vyklepu botu. Ty pavučiny. Mě štvou, no. Hele, jde nám autobus po 12, a to asi teda čekat, že se tu konzera půjdem pěšky domů, protože to je opravdu. Jsi spokákala, já schábu od pěšky. Tadyhle jsem vzadu našel houbu. Ale to byla prašivka, prej. Kde? Prdelka. Aha, no tak podívej, no tak to, takže tady není, takže tady není sám. A to je malinký. To je malinký, ne? Jaký prdelka? Tak to poznáš. Podle to poznáš. No jako víš. My jsme našli satana. My jsme našli satana. Ty jsi to volí zla. Tejle. To je on? No, satan. Nesmrdí. Nesmrdí, ale... Jestli to je satan, tak ho nevezmu. A satan se jí? Satan se jí? Aha. Ale ty klusky to byly mega houby. Ale jako máme docela hezký kýbl toho. Hezký kýbl hub. Oh. Budu lámat tohleto. Au. Je, promiň. Ne, nemůžeš chodit takhle za ní nebo za ní. No. Tak běž dál, Sofinko. Jo, dále, že mám tak chodit. Jo, ještě lidi, sledujte její kanál, Sofie Šimunková a ano, to. Ano, teď jsem vydala... Teď vydala video, no, Stickies. Má? Mochomůrka, hele! Mochomůrka! Já vím, ale má to vroubky? Já nevím. Já si myslím, že to má... Ježíš, to nevadí. Ale tak to je... Dobrý lidi. Pochody zašlápni, máš je za sebou. A to je to... Koukej tady někdo už jistě tam hlavičku, nebo si ji ukopla. To spíš někdo ukop. To spíš někdo ukop. Co? Dobrý. Ale lidi, koukejte, tady je taky kouze. Je tam kluzek? Je to kluzek? Jo, to se vyhodila, no. Ale to je ta... Co to? Nějaká zvěř. Nějakej dokonce... Nějakej pták. To je vrada. Koukej, tady máš pod kluzkem. Vidím, no, ale... No, dobře. Já myslím, že to vadí na polivku. Co je tohle co? Co je tohle co? To je prašivka? Teď koukneme ještě dál. Počkej, co je tohle?
Kde vylezem? Budem do toho druhého lesa. No. Pardon, lidi. Lidi, už ti půjdeme, tam je jeden les, který je velký a je. A půjdeme dovnitř. Napište nám do komentářů, kdo byl na houbách. Jo, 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 to je dobrý nápad. Plane, napište to, napište to. A dejte to. Tak 100 lajků. Co to je? A tady je taky. Hříbek. Jeee. Ale tak to je dobrý. Já našel zatím. A tady, hele, ne, ne, to není, ne? Je to? Ne, to má vroubky. To má vroubky, ne? Jo, to je prašivka. To má vroubky, jo, ne? Jo, no, tak to vyhodíme. A tadyhle na nás kouká mochomůrka. Červená. Dobrý. Mami. Zkusíme jít dovnitř do toho druhého lesa. To nebude. Kozák má bílou nohu. Sovinko, víš, jak poznám jedlý houby? Ne. Že to má toho takový ty a mochom... A... Má a má to bílou nohu. Jo, jedovatý houby poznám tak, že má vroubky. Ježiš, lidice, když jsem malický. Jinčku, co to je? Ty jsi mu utrhla klobouček! No to nevadí. To jsem právě chtěla chytit, ale on nějak nebyl ještě... On nějak nebyl velký, tak jsem se nějak... Právě, no. Co? U toho, to je. Já taky na to koukám. Ježiš, to je úplně bílý. To je zkažená houba. Hele, tady je. Jo, máme ho no, taky. Krásnej teda. Sovinko, kolik jsi sakra našla? Hodně. Vidíš, to je sakra už na houbu. Tohle je úplně bílej, to je plesný. Však ten jsem říkal, Titan. Jakej? Za náma. Zkažený, tady je taky zkažená houba. Tak oni se ty houby kazí, že? Jak je zkažený. Ok, máme to na nás. Co? Tady? To bude prašivka. A, au. Jo, má vroubky. Má to vroubky? Jo. Jdeme dál. Já je mám, že se tak budu trhat. Já mám dobrý, ale já to taky můžu trhat. Kde? Já musím dávat na kameru, ať se mi nepoškrábe tady ta čočka. Rozbil nebo spíš si, na telefon. Rozbil si stajto u velkého. Oh! Pavučina! Ah! To má vroubky? Ježiši! Jo, to má vroubky. Ale prašivek je hodně. Prašivek je hodně. Co to je? Co to je? Hříbek. Hříbek? Sledujte. A jo? Sledujte. Boní to no. Tak to tam dáme. Ježiš, mami, to bude mít taťka radost, ale... To jo. Je špinavý takovej. Není. Je, takový špinavý. A to nevadí. To se očistí doma. Dobrý. Máš? Mám to nevstavit, já se nabudu. Mám ty podržte. Tady je co? Já vezmu ten kyblík. Já ho vezmu. Fuj. Mám. Já ho vezmu, lidi. Prašivka je houba. Ještě jeden na houbu. Ježiš, kde? Ještě dva. Kde? Tam se ho utrhnu. Utrhni, no. Ten je takový ožraný, ale to nevadí. Ukaž, ne, já to musím očistit, když už. Tak to očistíme doma, ne? Ne, podhoubí. Podhoubíče, další podhoubí. Další houbička, Honzi. Jo. Ale doma pak budeme zbytečně mít moc práce, když to tady nebudeme čistit. No právě, to asi jo, no. Jo, můžeš. Tak. Ale čověče. A jakou jsem dostal žízeň? Když jsem vzala kukašku, to mohu zakoupit domů. A jakou já jsem dostal žízeň? Já mám je! Kyblíček.
dobrý. Ten větší kyblíka nepodělal, kde byl s větším kyblíkem. Pak to se nevyplatí. Dobrý, to voní, ty jo, ten kyblík. A pokračujeme. Teď si říkal, že půjdeme dál do toho druhého lesa. Jak se to hezky zapomnělo. Však kdy jdeme, že jsme přešli už tam toho. Počkej, jaký to je les? Jaký? Druhej. Jaký? Tohle je ten druhej? No. Není. To je jenom druhá část lesa. Když se s těma zádama to vypadá, když jsme se ztratili. Není. Au. Právě. Ukáž, je to? A oba? No a už půjdeme snad zpátky, protože opravdu jsme trefili silnici. A máš tašku? Mám. Hele, no jo. Ale no pravda, jsou slyšet auta. Zvířata vědí, že to je tady slyšet. Tady jsme vyšli z tábora na vesnici, při nejhorší, no ale nemůžeme. I'm sorry. Co, chábory jsou vesnice. Počkej. Ježiš, lidi, koukejte na něj. Ten je hezký, ale fakt krásnej. Podívejte na něj. Ani není ani špinavý. Počkej, nic, hodinu, prostě je takový čistý. Co? Prašivka, ne? Tamhle silnice. Sovinko, prašivku poznáš tak, že to má dole vroubky. A tohle je klouzek, podívej. Sice trošku od toho mezi, a ono taky mezi prašivkama. Tadyhle je to, tam je silnice. Podívej, tady je to. No, ten tady necháme. Takový ožranej. Nebo jak chcete, no. Já nevím, já bych ho nebral. Je mezi prašivkama, ale okej. Okay. A on nemá spodek, je ožranej úplně. No, fuj. Ale tadyhle je silnice před náma. Tady je silnice, ne? Od tam tady jdeme, ne? No, ale on musí jít Honzik, nesmí stát a koukat. Lidi, mamku, musíme pochválit, tahle. Co jsi našla? Zubek užraný. To nevadí. No jo, ale ty jak jsi... No to je o zvířat, ne? Ale bez nohy ti tak řeknu. To nevadí. No, tady bychom přišet auto a tadyhle je silnice. Pojďte. A jo! My jsme tak nějak... My jsme úplně... To? My jsme tak motáme kolem silnice. Počkejte, tady je možná klouzek. Má to vroubky? Ne. Pojďme. Ukáž. Nemá. Počkej, musím jít za mamkou. Ukáž, co to je? Je to jedlý. To nevím. To nepoznáš, že to má sežraný, to vyhoď. Ale voní to. No, ale má to sežraný ten. Ale voní, ale je to jako prašivka. To ona voní každá hluba, ale... Můžu, potřebuješ smrkat? Nepotřebuji. Tak, hele. Tadyhle je silnice, takže mi to jen takhle pomáhá. Honzíku, kolik je hodin? Počkej. Ukáž. Koho jsi našla? Ty jsi to ukop. Aha. Honzi, musíš prostě koukat. S tebou to prostě na houby nejde. Tady Honzi, kde? Nevidí. Kde? Co je? Do konce dva. Má to bráchu? Má, vedle sebe. Jo, tak já to utrhnu. A to je možná i velký tam je. Tak já to utrhnu. Co je tohle? No jo, ale... Tohle to je praši. Fuj. Ta je úplně zkažená, fuj. A tadyhle máš u nohy. Kde? Tady. Máš brýle. A jo. Počkej. Já se tady zaštěte zadu. Očistím. Slyšíte auta? Jo, slyším z této strany. Tam. Co ti zdá? Tak pojďte. Pomalu půjdeme zase, pak se vrátíme k silnici zpátky.
No jo, já se tu slunice najdem, holka. Jo. On ta kouká a kouká, nevidí. Zamotaný u silnice. To je zamotaný kolem silnice. Ale teda na auto bych mám jich prosím, že to... A fuuuuj! Pavučina! Fuj, pavučina lidi. Jdeme, tady do toho lezem. Chudě lezem. Já jsem tady jako zamotaný už, prostě se tady ani nevyznám už prostě. To neorientuješ? Ne. Když tak jde, když tak jde, mám se ruku. No prostě nevím, nevím prostě kudy jdem, protože my jsme šli kolikrát. Aha, no a my jsme šli takovýma podobnýma místama a... Vidím, no, pozor. Koukejte lidi. To, to jsem jdu. A jo. Ten je tlustý, ale. Víš? To je tlustá houba. To je Filip Ruda. No stopr. Dobrý. Běž. Dobrý. Vacha, tady to utrhneme. A co? A kolikrát tě to ještě hodí za to triko? Tady. Dobrý. Tam nekončí les už. Nenápadnej. Z tohohle místa musíme jít pryč. Nejsme tam někdo je vzadu? Co si děláš, legraci? Tam někdo je? Můžou být nějaký lidi. To jsi hluchá, mám ty slyšelka. Nejsem hluchý. Já jsem si to hodil do vlasů. Většinou rostou klousky pod stromem, tak koukejte většinou pod stromu, tam nebo mě to je houba, nebo co to je? Jo. No, veliká, pak půjdem takhle spát. Ale ta prašivka. Mami. No. Stojím na pařezu. Dobrý. Ale mami, co je tohle, to je prašivka? Jo, to je na stromu. Aj. A budu na Čechy chodit i jinde. Tady ten strom se úplně loupe. No, protože... Tyhle stromy... Tyhle lesy krátky, na konci. Mně se teda nezdá, že by tady ten les byl krátký. A jo, to je nějaký plot. No, aha jo, vlastně počkej. To je to. Jak když jdeš prostě to, tam je ještě jedna cesta taková. Co? No, jsme jenom. Mně se nezdá teda, že by byl ale krátký ten les. Co jsi našla? Ježiši, to je škoda, já jsem utrhla hlavu. To nevadí. Tak to nevadí, tak to vem. A jo jo, tam je taky, já to slyším, ne? A my jdeme od tamta, jdeme rovně, furt rovně. Jdeme. Velká škoda, no. Au. Doufám, že nebudu mít nějaký klíště. Proč ty hnědý rostou po... Ale já si myslím, že klíště to nerostou. Teda nejsou.
Já se bojím, abych nějakou nezašlápl, nějaký hříbek nebo tak nějak. Tata, pojďte taky, se koukejte takhle. A jo, nějaká cesta. Půjdeme po ní, když tak. Mamka přehlídla. Co to je? A jo! No vidíš to. Přehlídla. Ten si přehlídla. Mamka si prostě ten takhle. Ten si přehlídla. Já na ní koukám. Jo lidi, jinak mě sledujte na mým novým TikToku Jan Simůnek 1, protože na tamten účet jsem přestal natáčet, takže sledujte můj účet Jan Simůnek 1 a tam budete mít to, budete to. Takže mě tam dejte follow. Ukaž. Okej, lidi, jak malou škoubičku jsem našla. A jo? Mamka taky. Mamka našla tohodle. To je malej hříb. Mamka našla tohodle a pak jsem našla ještě já tohodle. Lidi, já jsem našla tohodle. Dva. Ukaž. A jo. Jsem tak otrávený. Ukaž. Co to je? Hřib? Mhm, malinký. A jo? Tak dám toho do toho. Dobrý. Ten se právě teďka narodil. Ten právě teďka asi vyrost. Mamko, jak ty prostě u toho stromu. Ukáž když, taky. Když jdeš a najednou přehlídeš klouska. Já taky, tak nějak přemýšlím, kudy vylezem, víš? Ty spíš nekoukáš po houbách, ty spíš přemýšlíš, kudy vylezem. Jo a ještě mě lidi sledujte můj novým Instagramu. Jan Simůnek, takže mě tam dejte follow. Nebo spíš Jan Simůnek, protože já se tam jmenuji Jan Simůnek a to, takže mě sledujte na, i na YouTube, teda jo, na YouTube mě teďka sledujete. Takže mě sledujte i na tom, i na Instagramu, i na TikToku, takže takhle. Takže mám nový účet na TikToku, takže mě tam můžete začít jenom sledovat, protože to... Najde, no. No, Sofínko, asi možná... Vytáhnem tašku? No, asi jo. To byl víc teda táta. My máme jas... tašku. Pozor. Jo, ještě počkej, jo. Počkej, počkej, jsou dvojčátka, jo. Kde? Ajdu. Kde jsou dvojčátka? Tak, Honziku, běž tady. Kde? Tady. A jo, ty rostou... Tadyhle, běž. Tak a stůj a tadyhle předtím. Kde? Tady. Ještě běž. Stoj. Tak a... Vidíš jo? Tady. A jo. Já jsem asi slepej, nebo já nevím. Tady ještě. No, Honziku, pojď sem. To jsou dvě prašivky a tam předtím jedná hluba. Dáme tam trojčátka. A jo, tady. Trojčátka. No. A ten není špinavej. Ne, je krásnej, tak ukáž. Vidíš? No jo, tak ukáž. Ten jsem krásně utrhl. Ne, blbo, já jsem vzala schválně papírovku. Na, tady. No jo, ale to tady. No, roztrhám. Tak tady. Dobrý. Opšu, lidi, já mám tady opšu. Dobrý. Roztáhneme tašku. Roztáhneme jenom tašku. Pak si vás dneska zase vezmu. Necháme to na balkoně. Tačku vemeš? Jo, tačku vezmu. Já jsem říkala, tačku vezmu. Tady jsem překoukl jednu houbu. Překouknul, no. Já jsem ho teda neviděl, já jsem dělala tam. Já taky ne. Já jsem viděl jenom ten, pro co jsi mě poslala. No, já au. Au. Já uvajs. Mě větev přímo mezi oči. Do nosu přímo, tady takhle. Mě to rejplo. Jauvajs. Ne, mami, dneska se ani u nás noci. Dobrý.
Tady to můžeš položit, tady je tady ty dostávky.